Celý ten projekt vzniknul v hlavě pana Matěje Horna, což je předseda představenstva. Je to jeho dětský sen postavit si celou Českou republiku. Tyto prostory jsme získali v roce 2008 na podzim. V roce 2009 v lednu jsme začali s výstavbou. Začali jsme s těma třema kolištěma, co vidíte nahoře. Jsou to první naše tři koliště, jsou to testovací koliště, jakoby testovací, na ní jsme si ověřili technologie stavění, náklony silnic, úhly a podobně. A tu vlastní Českou republiku jsme začali stavět na začátku loňského roku v roce 2010. Nyní se nacházíte v našem technologickém centru. Je to vlastně místnost, odkud se ovládá veškerý provoz našich královských železnic. Ovládají se odsaď vlaky, jak v prvním podzemním podlaží, tak tady u nás v druhém. A současně automobily na Ústí a na Karlových Varech. Ke každému počítači je přidruženo jedno kolejiště, ten provoz je automatický a jednotlivý vlaky jezdí podle svých jízdních řádů. Ten čas na těch počítačích je několikrát zrychlený kvůli tomu modelovému provozu, aby jsme tady nemuseli třeba půl hodiny čekat, až pojede další vlak, ale počkáme třeba jenom 2 minutky a jede hned další. Každá lokomotiva má v sobě takový mikroprocesor, díky kterému vlastně je schopna přijímat ten signál od počítače a zvyšovat rychlost, snižovat rychlost, dojíždět přesně na to místo, kam má. Celá výstavba začíná u pana architekta, pana Benetky, který de facto je architektem každého toho kraje. Po předání plánu my ty plány překreslíme do CADu, ty potom necháme vykreslit, vytisknout v podobě 1:1 na tiskárně. Ty plány se potom položí na koleje nebo de facto na ten polystyren a podle toho se začíná tvořit ta krajina. Vlastní stavbu dělají 3 modeláři, kteří dělají vlastní tu krajinu, která se nemůže nikam odníst, takže ty dělají výrobu těch kopců, pokládku kolejí, štěrkování a podobně. Další 2 lidi dělají car system, tak aby se tady mohly ty auta pohybovat, takže výroba aut, výroba silnic a podobně. A další lidi, několik desítek lidí, lepí doma ty jednotlivé stavby. A potom máme ještě královský, když tomu řeknu, že jsme královský železnic, tak máme královský dodavatele staveb, kterým řekneme jenom a pouze ty dominanty. Například chceme křivoklád, a křivoklád třeba dělal pan Ota, Jiří Ota, který nám tady dělal několik staveb. My mu akorát řekneme, potřebujeme křivoklád, máme na to rozměry takový a takový a on nám podle předlohy vlastní, podle Google a podobně, on si to celý objede, nafotí a udělá nám podle toho vlastní stavbu. Auta jezdí tak, že v silnici je vyfrezovaná drážka a do ní je vložený ocelový drát. Auto má na přední nápravě mosaznou lištu, na který je zvrchu přilepený magnet, takže vlastně ta lišta je schopná kopírovat přesně ten drát a jezdit po té silnici tak, jak má, bez bouraček, ale občas se stane, že tady ty bouračky jsou. Celkový stav, momentální stav, máme 60 lokomotiv a přes 300 vagónů a návštěvníci tady můžou vidět zhruba v jednu chvíli 30 různých souprav. Můžete u nás vidět ještě den a noc. Ten rytmus se pravidelně střídá, 15 minut je tady den a 5 minut je tady noc. Během toho smívání nebo rozednívání tady máme speciální skříň, která zajišťuje postupné rozsvěcování lamp, budov, takže se nerozsvítí všechno najednou, ale postupně jednotlivý okruh a úseky. V současné chvíli celková doba prohlídky jsou zhruba tak 3 hodiny, ale to je současná doba. Až se samozřejmě to tady rozšíří na celou Českou republiku, tak si myslím, že to bude o hodně díl. Děti si můžou tady vyřádit jak v těch kinosálech, tak i v dětském koutku, který tady máme. A rodiče si můžou odpočinout buď u stolečku s automatama, anebo v tom druhém kinosále, kde probíhá pořád nějaká smyčka se železniční tematikou, například průjezd našeho vlaku, naší krajinou a podobně.